Ne, já jsem teďka začal. No dobrý, takže vážení přátelé, vítám vás u dalšího videa na tomto serveru. Jsem tady s Gafroem blblblbl, a Adískem, což je mimochodem nějaký Ukrajinec to. A právě jsem zde a stojím mezi nima a jsem naprosto neviditelný. Tak. A mezi tím, co jsem si dal tu menší pauzu od posledního videa, tak jsme postavili toto. Je to... No to jsme nepostavili. To až pak. A to u toho nebude Adísek. Takže. No tak toto všechno jsem postavil, já dobré. A on len ty stěny, to není fér. A já to teď předskáču za 3 sekundy. Hej, jasné. Jo, toto je Adískův mistrovský kousek. Úplně to přeskočilo. Ale já jsem... No řekněme, že si nemůžeme dělat naděje, že by Adísek to někdy přeskočil. Dobré? Jste neviděli ten replay? Tak. A pustíme si k tomu muziku. A já jim vyplou. Sakra. Vidíš to? On to ten Adísek, tak ona to ten, ta Adísačka pěkně skáče a já si sem vyletím. On je tady neviditelný, mám ruce přede mě to. A teď mě nevidíš. Tak, dobrý. A teď nevidíte vy mě. Hele, nějaký Ladizon. Lady Dizon. Bizon. Javol. Jo, to je krásný, ty vždycky. Jafol? Ne, dub. Jafol? Ne, dub. Jafol? Ty vole, ty Němci jsou blbí. Hej, kde bys skočil? Na Hentnely, alebo hen tam vedla? Sem bych skočil. A ty mě vlastně nevidíš, sakra. Teď to znělo jak kohout. Ale jaký? No nevadí. Jsem akože preskočil. No jinak teda provedeme vás Gafrovou superpastí. Teda super prostě tady má jakýsi labirint, který je jinak úplně na nic, ale je prostě Gafrův, chápete to? Takže je prostě Gafro style. A je úplně výjimečný. Já vím, že už by Gafrovi mohlo dojít, že už jako by to mohlo někam pokračovat. Tak ale víš, moc veľa nemám. Tady Gafro chtěl upozornit, že je pořád asi křesťan, protože tady postavil něco na způsob kaple. No, tady má nějakou kapli, či co. Počkat, to bude jeho soukromý záchod, tam nejdem. To by bylo moc tragický. No jinak tady je věžička pro vítěze. Tu jsem naplánoval já, samozřejmě úplně dokonalá. Kdo nedá like, tak je pro mě prostě vyřízený. Ne, dělám si srandu, Gafra nepočítejte, to je starý noob tohleto. Bohužel je tady z nás má největší opečko, takže nás může kikovat zmetek. No jo, ale to platí jenom pro mužskou generaci. Hej! Jseš si vědom toho, že jsi mě přerušil video? To se nebyl já. Jasně. Adísek! Vidíte to? Proto ženský nemají sedět za volantem a u počítače. Teď dostanu za další kick za upřímnost, vole. Ne, promiňte, píp. Ježíš, to mě připomíná vlastně, já jsem řekl jednu věc a já jsem vlastně snížil prodej takových těch triček, jak je na něm prostě nakreslená ta svatba a pod tím je napsáno game over. To jsou někdo asi pikovaný. Já jsem tady utlačovaný. Já jdu do rohu.
Ne, že mě někdo kikne. Já chci být v rohu sám se sebou. Ne! Gafro! To je vole. Nelži. Jak to je vole? Nemůžeš taky nemůžete taky jednou kiknout někoho jiného, kdo nenatáčí! Oh my god. Já na vás kašlu, běžte ode mě pryč. Tyjo, co ještě? Ještě něco, ještě nějaký kick pro boha, to je za trest tohleto. Ne! Já vás nenávidím, ne! No díky.